Zdravíčko přátelé, vás vítám u mého dalšího videa. No a v tomhle videu, jak už určitě z názvu víte, budeme opět předělávat Lollipop z paruky. První video s prvními dvěmi parukami vás neskutečně bavilo. Jsem hrozně ráda, že nepřišla v ní več ta práce s nimi a všechny moje nervy, které jsem měla... Bůh ví kde. Opět pro jistotu tady na začátku říkám, nemám nic proti tomu uskupení Lollipops. Je mi to úplně jedno. Řešíme tady jenom paruky. Je mi jasné, že ty paruky jsou mířené na děti. Že prostě děti nemají takový velký nároky. Proč si z toho za prvý neudělat srandu? A za druhý, proč si neukázat, jak to může vypadat líp? A hlavně ještě to hodnotím z toho důvodu, že vím, že třeba za ty peníze můžu mít z jiný stránky třeba něco jako lepšího, jo? No v každém případě, nezapomeňte mi se na mém Instagramu a zanechat tady odběr a zvoneček a nějaký milý komentář. V popisku máte odkaz i na můj merch, takže běžte tam a jdeme na to. Já už jsem teda na rovinu rovnou smířená s tím, že to bude horší než minule. Soudím to samozřejmě podle těch minulých paruk. Ta modrá aspoň měla nějaký vlasy, když byla krátká. Možná právě proto, že byla krátká, tak měla víc vlasů. Ta dlouhá, no, tam jsme museli hodně experimentovat, protože byla skoro plešatá. A je mi úplně jasný, jelikož tyhle dvě jsou opět s culíkama, takže budou vypadat hodně podobně. Tak jdeme na první paruku, a to na zelenou. Minule byl ten problém, že tady tahle paruka, ta růžová, tak se mi pořádně nenarvala na hlavu, což jako ano, dá se to svíst na to, že to je pro děti. Ale o to divnější je, že proč u té modré problém nebyl. Takže dneska počítám s tím, že opět to nenarvu na hlavu, hlavně do té doby, dokud to má culíky. Uvidíme, třeba mě to překvapí, ale to už asi vidím rovnou, že to je malinkatý. Zatím teda k tomu nemám pořádně co říct, jsem trošku zmatená, co je předek, co je zadek. A opět tady krásně trčí takhle elegantní lísteček. Hlavně se tady bojím toho, že když to bude plešatý, tak jak to uděláme tentokrát? Protože já se nechci za stolik opakovat, jo, abych dělala furt jako krepování u všech vlastně zbylých paruk. Takže vůbec netuším, jak to vymyslet, abych se neopakovala. Uvidíme, jdu to vyzkoušet. Ach jo. Tak jako? Co na to říkáte? A tady už mi slízají rovnou ty gumičky. Tady je jasný, že teďka to budu muset rozpustit. No, je to jako plešatý hrozně, ale přijde mi to trošičku lepší než ta růžová. Co s tím budu dělat? Tak si říkám, jestli nespojit tuhle a tu žlutou. Že bychom udělali jakoby jednu pořádnou paruku. Že přeci jenom ta zelená a žlutá k sobě jdou, i když ta žlutá je trošičku kratší, ale musela bych tady tuhle teda hlavně i zkrátit podle té žlutý. A jdeme se vrhnout na druhou paruku, na žlutou paruku. Jinak samozřejmě všechny ty paruky jsou v síťkách, což je skvělý. Tahle mi pocitově přijde trošku větší, že bych ji vlastně v pohodě mohla narvat na hlavu. A vypadá trošku hustěji. Už jsem chvilku byla v naději, že není plešatá. Jsem hodně naivní, já vím. Nezbývá nic jiného, než ji vyzkoušet. No, jak jsem říkala, tahle má trošku větší tu čepičku, takže ji narvu celou. A jo, tahle je celkem v pohodě. Jako na děcko. Ne na mě. Takže asi takhle. Pokud to chcete koupit svému dítěti, nebo vy jako dítě, si to chcete koupit, tak tahle bude nejspíš nejlepší možnost. Pokud teda jako nemůžete odolat. Tak ukaž, co v tobě máme. To ale takhle, tyjo, taková hříva. Koukejte se na to. Takový objem jsem nečekala. Je teda trošku hustější, takže nejde tolik vidět ta pleš. To je celkem fajn, to bereme jako pozitivum. To bude dneska zatraceně zajímavý. No vidím, vrhneme se na to. Nakonec jsem se tedy rozhodla, že ty dvě paruky do sebe spojím. Takže ze žluté paruky odstřihnu jednotlivé pruhy. Samozřejmě opatrně tak, aby jsme neroztřihli to, co potřebujeme, aby drželo pohromadě. No a to pak našijeme na tu zelenou paruku. To nejjednodušší máme, dá se říct, za sebou. Jinak samozřejmě i tady tyhle paruky můžete upravit úplně stejným způsobem jako ty minulé. Jen tady je ten problém, že já se nechci opakovat, nechci dělat to samé dokola a chci, abyste viděli i něco jiného. A jde se našívat.
Pokud budete přišívat paruku, tak určitě s tím počítejte, že to zabere spoustu času. Podejme tomu asi více jak hodině. Půlku hlavy máme hotovou a myslím si, že to vypadá celkem dobře. Je to trošičku teda zahuštěný, samozřejmě i tak tam jsou ty plešky, ale ne tak velký jak normálně. No a teď už zbývá znašit jenom tu žlutou stranu, ta je bohužel kratší, což je škoda, budu muset pak podle toho tu paruku zkrátit, ale asi je to ve výsledku jedno, třeba to bude fakt i tak vypadat dobře. Tu žlutou stranu, abychom udělali takovou jakž tak špěknou pěšinku, tak našijeme tím směrem, jakým bychom vlastně pokračovali v zelené a pak to jenom převrátíme. Tím pádem to nebude tak prostě škaredý. A jdu dál teda našívat. Šití bychom měli, ale nezbývá nám než paruku srovnat a zastřihnout. Vyrovnávat budeme klasicky napařovačem. Nikdy nepoužívejte přímo žehličku, můžete použít třeba fén nebo horkou vodu a tím to polí. Snažila jsem se to sestříhat, aby to zůstalo i tak, co nejdelší, takže jsem se orientovala podle té žluté strany. Myslím si, že tohle paruku bych mohla nechat rovnou a doladíme to pak zbytkem účesu. No a teď je paruku třeba zmatnit, já na to konkrétně použiju jakýkoliv pudr. Dětský zásob vás vyjde asi nejlevněji. Použiju jako vždycky barevné laky na vlasy, které najdete v jakémkoliv papírnictví, hračkářství a tak dále. Zkrátka musíte hledat. Mě totiž vždycky vadí, když ta barva je taková plochá a vypadá tak jako nijak. Asi nejspíše udělám ofinku, možná ne úplně hrubou, ale takovou jemnou, uvidíme, co z toho vznikne. Teď už paruku jenom doladíme, uděláme jí účes, budu trošičku zase se držet té původní předlohy, kde oni mají ty culíčky, ať jako úplně nevybočujeme, když už. No a abyste nepřišli úplně zkrátka, tak jsem se rozhodla, že se uděláme nějaký make-up. Ať to máme se vším všudy, protože přeci jenom ve výsledku tady budeme mít jenom jednu paruku, ne dvě, tak aspoň ať to máme kompletní. Tím jsem se rozhodla samozřejmě udělat zeleno-žluté a to tak, že každé oko bude jiné. Jedno bude zelené, jedno bude žluté. A tada! No a já bych se měla jít přivlíct a jdeme nasadit paruku. Tak, co na to říkáte? Já doufám, že se vám přeměna těchto dvou paruk v jednu líbila a že se vám ukázala něco nového i zase další možnost, jak si předělat paruku. Myslím si, že na tu hrůzu, co jsme dostali a jaký velký možnosti jsme měli, to dopadlo celkem dobře. Myslím si, že spojit ty dvě paruky bylo asi to nejlepší řešení, protože vážně nevím, co bych dělala, abych se neopakovala. Jinak tuhle paruku si můžu nechat jak takhle na straně, tak dát na pěšinku, tak i na druhou stranu. Tři v jednom. No nic, a to by bylo teda pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám líbilo, že vás bavilo a pobavilo. Nevím teda, jestli to byla zrovna výhra nebo ne, jestli jsme to nějak zvládli zachránit, to musíte posoudit vy dole v komentářích. Já si určitě všechny komentáře ráda přečtu a určitě mi napište dolů do komentářů, jak vy byste tady tyhle paruky upravili, co byste třeba udělali jinak. A to je teda opravdu všechno. Nezapomeňte mi stát na mém Instagramu a zanechat tady odběr a zvoneček a nějaký mý komentář. A já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se krásně. Vaše Evžu.